To znamená průměr válců. První motor byl zabudován do lokomotivy 478.3.001, která nám teď najíždí na Tučnou. První prototyp vyjel v polovině roku 68, ještě s motorem 220. Posléze byl ten motor vyměněn za sériové provedení 12V230R. Výkon byl v tehdejších jednotkách 1800 koní. V podstatě lokomotiva se od původních 478 jedniček kromě nového motoru lišila hlavně i novým designem, kdy ve spolupráci s průmyslovými výtvarníky byly navržen velice netradiční design. Tato lokomotiva dostala za design taky řadu ocenění. V podstatě tedy originálním původním provedení. Já bych jenom kolegu ještě doplnil. Chtěl bych říci, že tato lokomotiva přechází do depa historických vozidel, kde bude sloužit k tažení nostalgických vlaků, a jinak v současnosti je deponována v DKV Praha, provozní jednotce Děčín, a do budoucnosti s ní počítáme, že bude deponována v depu Česká Lípa. Samozřejmě, že tato lokomotiva, jako jiné stroje provozní, bude mít svoji partu a myslím si, že přestože už má něco na jeto lokomotiva, tak se o ní pořád pánové dobře starají. Na první dvě prototypové lokomotivy, které byly podrobeny řadě zkoušek samozřejmě a řadě provozních zkoušek, pak navázala 10kusová ověřovací série, která byla vyrobená v letech 70-71 a hned koncem roku